Čau! Řešíte oblečení na kolo? Pojďme se společně podívat, jak správně vybrat. Značek a druhů oblečení je na trhu mraky. Žádný z výrobců nenabízí univerzální výrobek, který prostě nahradí všechno. To je prostě nemožné. Já jsem si vzal na pomoc výrobky od značky Kraft, který je zakladatelem a průkopníkem myšlenky vrstvení. A právě vrstvení je první krok k úspěchu. Zároveň je Kraft naším partnerem, takže díky spolupráci s ním můžou vzniknout tahle ta videa. Je docela zajímavostí, že tahle myšlenka vrstvení vznikla v 80. letech minulého století ve spolupráci s armádou, kdy potřebovala armáda nějaké kvalitní a funkční oblečení pro piloty, kteří se z vyhřátých kabin katapultují do minusových teplot. A jak takové správné vrstvení může vypadat? Hlavním úkolem základní vrstvy, a tedy vrstvy, která je přímo na těle, je odvést pot. Už při výběru téhle základní vrstvy je důležité si rozhodnout, na jakou aktivitu a na jakou intenzitu termoprádlo vybíráte. Na pohodovou procházku tak budu volit rozhodně jiné termoprádlo, a tedy základní vrstvu, než například na intenzivní výjížďku. U téhle vrstvy opravdu dbejte rad výrobce, konkrétně Kraft má víc jak 10 druhů základní vrstvy, například tyhle trička. Na první pohled termo jak termo, ale pozor, tady s merinem je pro rozpětí od minus 20 do 5 stupňů, zatímco tady tričko Xtreme X je pro rozpětí od 5 do 30 stupňů. A ještě jedno upozornění k základní vrstvě. Nutně to neznamená, že termotričko musí mít dlouhý rukáv. Může být klidně s krátkým rukávem nebo bez rukávu jako náčelník. Základní vrstvu máme vyřešenou, pojďme se podívat na druhou vrstvu, která má za úkol udržet teplo. Tím ale neříkám, že druhá vrstva má za úkol jenom udržet teplo. Samozřejmě i ona musí odvést pot. U téhle druhé vrstvy často můžete vidět, že například přední díl je pevný, a tedy aby odolal větru, zatímco zádová část je perforovaná nebo dírovaná, tak aby odvedla přebytečné horko. Stejně jako u základní vrstvy, dbejte rad výrobců i u téhle druhé vrstvy. Druhá vrstva totiž může mít spoustu podob. Může to být klidně dres s krátkým rukávem, může to být do nižší teploty například takováto mikina s dlouhým rukávem, ale může to být klidně i bunda. Díky šikovnosti výrobců a kvalitě materiálu mnohdy postačí jenom dvě vrstvy, ale může nastat situace, kdy se bude hodit i třetí vrstva. No a teď modelová situace. Představte si, že venku minus 10, já vyjíždím na kole, mám základní vrstvu, pak dvojku vrstvu, dlouho šlapu do kopce, takže se zahřeju, jenomže co přijde potom? Logicky přijde sjezd. No a samozřejmě ve sjezdu už tolik nešlapu, jak když jedu do kopce, ale pořád nějaké teplo mám v sobě a velmi rychle můžu prochladnout díky rychlosti a díky větru. Proto na sebe hodím například takovou bundu, která jejíž hlavním úkolem je ochránit proti větru nebo dešti. Každý, kdo jezdí, ví, že promoknout nebo prochladnout od větru je prostě problém a může mít fatální následky. Obrovskou výhodou téhle třetí vrstvy je to, že ta vrstva je tenoučká a mnohdy jde zmačkat do tak malého rozměru, že ji pohodlně schovám do zadní kapsy. Já za sebe osobně můžu říct, že já takovou vrstvu vozím i v létě. Ono ostatně nikdy nevíte, co se může stát. Může se vám stát něco s kolem, a budete velmi rádi, když se ochráníte v tu chvilku před tím nejhorším, a to je právě vítr nebo déšť. Samozřejmě všechno tohle, co říkáme, se netýká jenom vrchní části těla, ale i spodní, a tedy nohou. Neméně důležitou součástí jsou i doplňky, jako jsou například čepice, rukavice, návleky nebo ponožky. No ok, začneme od hlavy, protože co si budeme, přes hlavu uniká nejvíc tepla. Pokrývek hlavy je nepřeberné množství, ať už jsou to členky, jejichž hlavním úkolem je odvést pot, nebo čepice, které mají za úkol ochránit proti větru, nebo dokonce zateplené čepice. U rukavic je to stejné jako u čepic, a tedy můžou být takové tenké, přechodové, nebo dokonce takové drtiče mrazu, které já osobně používám. Já jsem rukavice dlouho vybíral, protože mám problém s tím, že mi mě prsty vždycky promrznou. No až jsem narazil na tyhle Kraft Siberia, tak můžu vydržet na kole i v těch největších mrazech. Výběr ponožek dokáže být taky jakousi alchymii. Ono ostatně se nabízí jak tenké, tak nějaké tlusté ponožky, ať už nízké či vysoké. A je logické, že v takovýchto podkolenkách zateplených nebudete jezdit, když budou venku 30 stupňová horka. Naopak v takových tenkých ponožkách nebudete jezdit, když bude například mráz. Posledním dílem těchto doplňků jsou určitě návleky, což je kapitola sama o sobě.
Návleky můžeme mít jak na ruce, tak na nohy, nebo dokonce na boty. No a díky těmto návlekům dokáže vaše oblečení získat mnohem vyšší variabilitu. Opět modelová situace. Teď na podzim můžu ráno vyjíždět na výšku, je například 10 stupňů. Vyjíždím ve svých oblíbených kraťasích, pod které si navléknu návleky na nohy, a v dresu s krátkým rukávem, pod který si navleču zase návleky na ruce. Vracím se po obědě, kdy teploty jsou už mnohem vyšší, no a můžu si jednoduše stáhnout návleky a dojíždím jenom v kraťasích a v dresu. Samozřejmě i návleky se nabízí pro různé teplotní rozsahy, a tedy můžou být lehoučké, tenoučké, které vás ochrání jenom například před větrem, ale můžou být zateplené, které můžete v klidu vozit klidně v minusových teplotách. Návleky na boty se můžou nabízet jak jenom návlek na špičku, tretry nebo boty, tak jako návlek na celou botu a nabízí jak ochranu proti dešti, tak i teplnou ochranu. A samozřejmě si všímejte i detailů, které vám pomůžou nebo rozhodnou vybrat to správné oblečení. Těmi detaily můžou být například silikonové pásky, které vám udrží návleky na potřebných místech, můžou to být lepené šily, které vám zaručí voděodolnost, nebo chytře umístěná kapsička na nářadí, na smartphone nebo klidně na drobáky. V neposlední řadě může být určitě důležitým kritériem při výběru oblečení jakási pasivní bezpečnost. Co myslím tou pasivní bezpečností? To, že vrchní vrstvy můžou být opatřeny reflexními prvky. Takový reflexní prvek může sloužit jako nějaká odrazka a přijíždějící auto mě tak uvidí mnohem dřív. V poslední době je diskutované téma ohleduplnost. My jako cyklisté chceme ohleduplnost od řidičů, takže buďme i na oplátku ohleduplní my a vozme reflexní prvky a udělejme pro bezpečnost maximum. Spousta těchto věcí dokáže najít využití nejenom při cyklistice, ale i při ostatních volnočasových či jiných sportovních aktivitách. Sympatické od mnoha výrobců je určitě i to, že vedle funkčnosti hledí i na design, takže se nemusíte stydět v některých kouscích jít klidně třeba do restaurace, na oběd nebo do kina. No tak řekli jsme toho spoustu, určitě asi ne všechno, protože sami víme, že na tohle téma by se dalo diskutovat hodiny. Vás pokud něco napadá, nějaký dotaz, tak ho napište klidně do komentářů, my se budeme snažit ten dotaz odpovědět. Pokud vás něco zaujalo z nabídky Craftu, tak určitě to najdete na MT Biker Shopu. Odkaz najdete v popisu videa. No a už nezbývá jenom popřát mnoho spokojených a šťastných kilometrů na kole. Takže oblečit, vyrazit a čau.